Hezký den, v Ponte Report. Dnešním hostem je urbanista, architekt, šéf Centra pro regionální rozvoj České republiky Petr Štěpánek. Ahoj, já tě zdravím. Dobré dopoledne. My se známe, my jsme spolužáci z Gimplu, musím říct. Prosím tě, jaký je rozdíl mezi urbanistou a architektem? Kvalifikačně nezaž tak veliký, ale urbanista řeší územní plány, strategické plány, prostě město jako celek. Architekti se potom věnují konkrétním budovám až do nějaké úrovně detailu, s tím, že ta profese je prostupná, to znamená, jako architekti dělají běžně urbanistické plány a urbanisté se potom čas od času věnují architektuře. Není v tom už tak velký rozdíl. Mimochodem, ta interakce mezi architekturou a urbanismem je jedním z indikátorů jako dobré stavební kultury, že se nesoustředíme jenom jako na ten jeden dům a řešíme jeho okolí. A pak je docela zajímavý, že urbanismus se v zahraničí, na rozdíl od nás, studuje na humanitních školách, třeba na ekonomce, protože to je čím dál tím více disciplína, možná věda, která je hodně jako holistická, interdisciplinární, vyžaduje znalost sociologie, ekonomie a podobně. A u nás to jak historicky skončilo na té technice asi proto, že se ty urbanistické plány musely rýsovat na pauzáky tuší, což si tak jako matně pamatuju, teď už to samozřejmě nedělá. No a je to prostě historicky spojené s architekturou. Já když třeba přijedu do nějakého města, něco se mi tam líbí, jo. A teď mi ten nějaký architekta třeba potkám a on mi řekne, teď je to hrozný. Kdo má pravdu? S velkou pravděpodobností bude mít pravdu ten architekt, jo. Protože někdy se nesprávně říká, že jako kvalita architektury je jako subjektivní, to je jako umění, jestli se mi líbí nějaký obraz nebo nelíbí. A jako úplně jako není. Protože je to jako disciplína, která má svoje kvalitativní parametry a my máme jako hodně indikátorů, podle čeho můžeme určovat, zda ta stavba je architektonicky kvalitní nebo ne. Nicméně je tam poměrně jako velký prostor pro hodnocení subjektivní, který se týká ať už nějakého architektonického stylu, jsou prostě kvalifikovaní architekti, kteří nesnáší postmodernu, poměrně jako oprávněně, mají různý vztah jako k historismu, mají různý vztah třeba k modernistickému pojetí města. Jako v rámci toho odborného diskursu je potom jako, jsou různé názorové proudy. Takže ani architekti se mezi sebou neschodnou? Ani architekti ani se neschodnou. Ty, když třeba jdeš na dovolenou, nevadí to tvojí rodině, že pořád máš oči otevřený a tamhle to kritizuješ, tohle je hrozný. Tohle to je. Já jsem úplně nesnesitelně edukativní. Fakt, že? Jako na jednu stranu se ukazuje, že se to na těch dětech trošku jako do nich promítne a ovlivní to, ale na druhou stranu jako mě samozřejmě už zaspávají pusu, protože dostávají přednášky permanentně a taky se občas jezdíme dívat na takové jako divné věci. Jo. Takže třeba jako v Drážďanech se díváme, jak se tam rekonstruují paneláky a jezdíme se dívat na sociální bydlení v Dánsku nebo prostě probíháme nebo mezi nějakými jako nemoc známými památkami a je nutím chodit do neznámých kostelů a vysvětlujím, že tady začalo dynamické baroko a podobně. A tak oni jsou teď v pubertě, takže samozřejmě je to katalyzováno tím vzdorem vůči rodičům a tak. Takže já jsem úplně nesnesitelný. Ale co děti, jo, ale třeba se můžu osnout na nějakým rande a tam jako potom si taky jako neodpustím ty komentáře. Takže pozor na mě. Ano. Hele, tak začneme tou historií. Tam jsou to zámky, hrady, kostely, historická centra. Jaký je třeba tvůj oblíbený architektonický oblíbený zámek nebo hrad, já nevím. To je jako špatně položená otázka. No, no. Teď se ti omlouvám, že si dovolu jako komentovat tvoje moderátorské kompetence. Jo. Ale pokud jako něčemu rozumíme, tak jako nemáme svoji oblíbenou barvu a nemáme oblíbený dům a podobně. Ano. Protože samozřejmě jako každá ta stavba je ukotvená například v tom slohu, je důležité, jestli třeba byla přestavovaná nebo ne, takže já to takhle nemám. Musím říct, ale že mám velkou slabost pro předváleční funkcionalismus, protože si myslím, že je to období, které nás jako hodně posouvá do té západní civilizace a stejně tak si ale jako dokážu užít, jako když je někde čtvrť, která třeba nemá nějak jako
do učebnic implementovatelné domy a tak, ale jako celek působí velmi, velmi dobře. Ale třeba teď jsme mluvili o tom předválečném období za socialismu. Postavilo se tady u nás něco kvalitního? To je teď jako hodně jako intenzivní téma, protože je generačně determinovaný. A samozřejmě se jako po druhé světové válce tady postavilo ne moc, ale několik jako kvalitních staveb. No, nad Nimačný ještět, to je jako perla. A pak tady byly třeba jako desítky staveb, které mají kvalitu a kdyby třeba stály v Holandsku, tak by tam nedělali ostudu. Trošku je někdy s nimi problém, že nebyly třeba postaveny na úplně ideálním místě. To je příklad Transgasu na začátku Vinohradské, který už nestojí. Ten by mohl býval vylepšit nějakou periferii, ale tam zrovna rozbil tu blokovou zástavbu Vinohrad. A třeba v Mostě, kde teď děláme rozhovor, tak tady bylo postaveno jako několik staveb, které, i protože ten most byl jako prioritní pro ty investice, bylo stavní investice, byla taková trošku jako výkladní skříň, tak vlastně jako tu kvalitu měli a bohužel ji potom třeba jako rekonstrukcema se jako ztratili. A já jsem na začátku zmínil ten generačně podmíněný pohled. Tak teď mě napadá takový příklad, že třeba v Banské Bystrici je to ikonické muzeum Slovenského národního povstání, ano, které vlastně jako je úžasná brutalistní stavba, jako je to dobrá architektura, ale moje generace a já jako osobně jsme prostě ten barák viděli prostě na těch tisících verzích plakátů SNP. Každý srpen to prostě jako na nás jako řvalo ze všech stěn a na většině těch byla ta ikonická stavba v nějaké stylizaci grafické. Takže jsem ten dům vlastně jako třeba student upřímně nesnášel. A dnes jako samozřejmě vím, že je kvalitní. Třicátníci, se kterými jsme třeba spolupracovali na Institut plánování rozvoje hlavního města Prahy, tak ty vlastně měli jako slabost dokonce pro ten, buď to pro ten čistý brutalismus, který vlastně jako není ideově nějak jako něčím ovlivněný, proto prostě jako odraz doby, tak proto jako jim se to líbilo, měli proto slabost. Ještě tak trošku z Mostu se vrátíme, ale narazím na jednu konkrétní stavbu. Schválně, jestli se ti líbí nebo ne Koldům v Litvínově. No Koldům je, to je zajímavá stavba. Ano. Koldům se mi líbí. Koldům úplně jako vyčnívá z té doby, to vůbec jako nesouvisí s žádným socialistickým realismem nebo něčím podobným. A Koldům je jako velmi dobrá, řekněme, funkcionalistická stavba, která by možná dneska našla mnohem lepší uplatnění než v té době. On má zajímavý příběh. On byl postaven na začátku 50. let, velmi velkorysé. A prizmatem tehdejší ideologie tam promítl ta představa o kvalitě života nebo o způsobu života v životním stylu, kdy teda lidé budou společně jíst v nějakých jídelnách, proto jsou tam úplně strašně malé kuchyňky a mají tam společné kluby, školky a tak dále. Myslím, že tam je nějaký jako bazén, koupaliště před tím kludomem a podobně. A ono to i docela fungovalo v té budovatelské atmosféře 50. a začátku 60. let. Ale po roce 68, a teď se odkazuju na nějaký dokument, který o tom byl natočen, se tam ti lidé rozhádali, protože 68. jako někdo šel nahoru, někdo šel naopak dolů. A vlastně ta husákovská normalizace ty lidi uzavřela do těch malých bytů, kde se projevily ty neduhy těch bytů, znamená ty malý kuchyňky a vlastně jako obecně malé prostory. Ačkoliv by vlastně jako ty lidé mohli být třeba taky šťastní, že nežijí v tom tuctovém multiplikovaném, nesčetněkrát multiplikovaném paneláku. A takže Koldům je jako velmi dobrá stavba a skoro si myslím, že jako dneska by to byla ideální stavba pro ty singles, kteří nepotřebují moc velký byt, ale chtějí mít nějaké jako atraktivní bydlení obklopené službami. Konec konců, on ten Koldům měl takovou jako luxusnější obdobu předválečnou na Poříčí je hotel AXA a to byl prostě dům, ve kterém si mohli trošku jako movitější singles pronajmout svoji garzonku, která byla perfektně vyvojená. V tom hotelu bylo spousta služeb, byl tam taky bazén, který se dnes používá a to byl vlastně jako malý Koldům. Takže Koldům je jako úžasná stavba. Když se podíváme na to město jako celek, máš třeba nějaký vzor města, kde se povedla ta rekonstrukce z toho socialistického města? Já jsem třeba byl nedávno v Karlmarkštatu, teď Chemnitz, a já jsem říkal, ty jsou na tom ještě snad hůř než tady u nás. Já mám na tohle téma poměrně dost prezentací, které pouštím studentům a
jako dobrý příklad jsou Drážďany. Konec konců tam teď všichni jezdí nakupovat, ano. Tak to znají. Doporučuji, zkuste neminout tu skleněnou manufakturu od Volkswagenu. To je jako vlastně dobrý, jako dobrá ukázka, jak propojit výrobu s městem. A samozřejmě jako tam bylo proinvestováno strašně moc peněz, ale jak jsem zmínil na začátku, tak já se tam chodím dívat i na ty zrekonstruované paneláky. A tam je to pěkné. Protože já mám dokonce v těch prezentacích takový jakoby příklad, že nahoře mám, škoda, že tady nemůžu pouštět. Já třeba jdu někdy nějakou schůzku a ta vyústí v to, že si otevřu notebook a ukazuju prezentaci. Tak pozor na to. Ne, mám tam takové obrázky nad sebou a nahoře je prostě jako zrekonstruovaný panelák v takovém tom mosteckém stylu, prostě barvičky, střížka nahoře a podobně. A pod tím je zrekonstruovaný panelák z Drážďan. A já říkám, to je ten rozdíl, jako český a německý. V čem byl problém? Protože vlastně ty technické soustavy, stavební konstrukční soustavy panelových domů východního Německa, NDR, kdo ví, co je NDR, tak je boomer, jo? A Československa byly jako velmi podobné, jo? A obě dvě země měly relativně jako v rámci toho varšavského smlouvy RVHP bloku vysokou stavební kulturu. Ale ta východoněmecká sídliště, dneska Saská, jsou jako mnohem lepší, protože rozdíl v managementu. Oni nejdřív ta sídliště podle svých nejlepších schopností a zdrojů zrekonstruovali dokonale, architektonicky, technicky, tak aby byly ty domy energeticky úsporné a podobně. A pak je teprve privatizovali. Yeah. No a my, protože musíme jít vždycky vlastní cestou, tak jsme je nejdříve zprivatizovali. A potom ta družstva SVJ se shromáždili, dali si schůzi v kočárkárně a začali rekonstruovat ten velký. A tam prostě přišel tam nějaký dealer, vytáhl vějíř těch barviček a ten se jako ty sousedi hádali, já chci meruňkovou, já chci zelenou a tak dále, a tak dále. No a z toho takhle vzniklo. No. Pak je tady ještě horší cesta, a to je stavební bytové družstvo Krušnohor, které jako má tak toxickou pověst, že proslavilo město Most víc než nemocnice na kraji města. Ty jsi v jednou z rozhovorů zmínil, že nejhůř se komunisté podepsali na tváři vesnici, jestli to nějak parafrázuju. Jako tebe se nelíbí třeba prodejné jednota nebo Šumperák? Šumperák by byl zajímavý, kdyby třeba vznikl jako ve 20 provedeních. Jo. Jako ani panelový dům jako není problém. Jo, problém je ta multiplikace, to znamená, že jich jsou vlastně 100 tisíce. No. Tam vzniká ten problém. Mimochodem, jestli si takhle můžeme jako vzpomínat i na dětství, jo, tak spousta věcí, které jsme měli, jako hračky, přístroje a tak dále, oni byly pěkné, oni často navrhovali jako opravdu profesionální designéři, ale já si prostě z dětství vzpomínám na to, že existovaly dva typy vypínačů světla. Oba dva byly pěkný jako pohledem historie, ale samozřejmě prostě to, že byly úplně všude, bylo příšerný. No a s tou vesnicí je to tak, že jednak teda české země, až na nějaké jako specifické lokality, jsou výjimečné tím, jako v Evropě, že měli jako relativně bohatý venkov. A ta stavební kultura tam byla docela jako dobrá, což dodnes můžeme jako rozpoznávat. A můžeme to taky třeba vidět ve starých filmech, jo, pro pamětníky, které byly natáčeny před válkou. Ale to pomalečné Československo bylo jako bizarní země v tom, že jsme na jednu stranu měli kosmonauta a vyráběli jsme letadla a nějaké strojírenské celky, elektrárny a vyvážely hydroelektrárny a podobně. A druhou stranu se u nás vyráběly asi 3 nebo 4 typy oken. Jo. Taková je vlastně primitivní věc a to byl nedostatek. No a důsledkem je toho, že samozřejmě prostě všechny ty domy na vesnici jsou rekonstruované těmi 2 nebo 3 typy oken. A ty tam samozřejmě jako úplně rozbily ty fasády, ale nejen to, já si vzpomínám na nějaké jako trapné chalupaření z 80. let, vlastně jako nedostatek základních věcí a scháněl se cement, jo, nebo něco podobného a řemeslníci a tak dále. A potom je tam ještě jako problém v tom, že ty vesnice jako nesmírně splebejštěly. Ten životní styl prostě, a taky ty domy tam vlastně jako málo kdy stavěl architekt. Jako ty předválečné domy na vesnicích byly nezřídka třeba i jako stavebně ošizené, že byly stavěné v době krize a podobně, nebo byly malé, měly tenké zdi. Ale jako vlastně neexistovaly skoro jako ošklivé domy, protože navrhovali profesionální projektanti a architekti. A to i ty obyčejné domy. To je potřeba zdůraznit. A potom si myslím, že se na té vesnici jako ještě víc než ve městě, když to tam otevřel, jako projevilo
projevilo takové to jako ostentativně plebejské buranství. Jo, já třeba úplně nesnáším seriál Chalupáři. Mně to přijde ještě větší indoktrinace než Major Zeman. Protože prostě ta vesnice se stala takovým tím středobodem té Monterkovo-vaťácké kultury koncentrované kolem jednoty, ve které se pilo pivo. No, no. Tak samozřejmě to nebylo jako všude, ale prostě trvám na tom, že tvář vesnice byla poznamenaná mnohem hůř než tvář měst a tu ty města jako dostali zabrat hodně. Nicméně ta poznámka v tom rezoru, myslím, že v týdeníku Ekonom byla jako úplně pod čarou a stal se z ní titulek. Jo, takže... tak pojďme do toho města. Je to všude jako ve světě? Mně připadá, že u nás prostě ve městě v každém centru musí být obchodní centrum postavený nový. Je to všude ve světě? Není to tak. Dokonce si jako lidé dávají pozor, aby tam to obchodní centrum jako neměli. A nebo se třeba ve středu města součástí té stavební regulace je regulace velikosti obchodní plochy. Jsme o tom třeba mluvili s místostarostkou Vídně, tam dělali jako velké experimenty nebo dělali na Marianhilfe štráse, kde se jako různě reguluje doprava, aby tam bylo dostatek lidí, to jsou zákazníci. A v tom středu, když se bavím o velkých městech, jako dobré, když je tam prostor takové obchodní domy třeba velikosti Marks & Spencer, ano. Ale ne pro úplně jako brutálně jako ohromné hypermarkety všude. A to proto, že takováto obchodní centra potom vysávají vlastně ten biznis, ten malý biznis z těch malých obchodů. A teď bychom si mohli říct, jako, tak je to jako jedno, jestli si prostě jdu koupit vysavač nebo housky nebo léky jako do obchodního centra nebo do toho malého obchodku. No ale tady ten náš urbanistický pohled se na to dívá trochu jinak. Jako nade vše se snažíme dosáhnout toho, aby jsme v ulicích udrželi lidi, protože živé ulice s tím živým přízemním parterem jsou ulice bezpečné. Lidé tam chodí pěšky, nejezdí autem a potom prostě vytvářejí tu tvář těch atraktivních měst, kam my potom jezdíme na ty jako eurovíkendy a na dovolenou a podobně. Jo? Nejezdíme, nepřekvapivě, do měst, které z nich jako ten život vysálo to obchodní centrum. A obchodní centra by, když už teda, tak by měla být jako někde jako daleko za městem. A taky je to otázka vývoje. Jo? Prostě urbanismus je mimochodem a strategické plánování měst je hodně hodnotová záležitost. A ten náš hodnotový systém se vyvíjí. Jo? Takže my jsme se asi museli projít prostě takovou jako hyperkonzumní fází vývoje a dneska to už jako vidíme jinak. Ale v tuhle chvíli máme jako velký problém v tom, že se nám to malé a střední podnikání z těch měst vytrácí. A je to něco, co se nedá úplně nařídit, reguluje se to velmi špatně, respektive plánuje se to špatně, no ale když přejdeme do Německa, Holandska, Belgie, Dánska, tak vidíme, že si tam ten život udrželi a teď je otázkou, jako jakým způsobem. Jasně. Ty hodně mluvíš i o chytrých městech, máš o tom spoustu materiálu. Kdyby si ve zkratce měl říct, co si mám jako představit pod pojem chytré město? Jo, neptej se mě na chytrý města, tady budeme jako 3 hodiny. Jo, takhle, tak no, v 5 větách. V 5 větách. No, chytré město je třeba taky buzzword, jo. Jako falešná nálepka na nějaké technologie. Chytré město, termín Smart City vymysleli environmentalisté asi před 4 století, možná ještě o chvilku dříve, a mělo to být jako původně město, jako je Carbon Zero City, město, které prostě je laicky řečeno ekologické, dokáže recyklovat odpady, má nějakou minimálně neutrální uhlíkovou bilanci a podobně. Nicméně se toho velmi rychle jako chytli marketéři a začali tím nálepkovat různé technologie. Pak se ten koncept trochu zvrhl jako čistě do technologického konceptu, který trošku zapomínal na to, že ve městě taky žijí lidi, že to není jenom jako infrastruktura dopravní, energetická a tak dále. A teď vlastně jako ten poslední přístup k Smart Cities je, že se musí zabývat sociálními inovacemi. Jako proč? No, protože řešíme nějakou nedostupnost bydlení v některých místech, ale pak se musíme jako vyrovnat třeba s demografickým vývojem. Jo. Až my dva budeme
ještě starší, než jsme, máme třeba 80, tak my budeme pořád v těch městech žít, budeme žít v těch našich bytech, ale už samozřejmě nebudeme pracovat, nebo aspoň ne tolik jako teď. Tím pádem tam nebude prostor pro ty jako mladší, nebo třeba pro nějaké imigranty ve smyslu jako interním i externím. Ano. Třeba Praha mimochodem, Praze chybí asi 250 tisíc lidí, nebo za 10 let bude podle analýzy územního plánu chybět asi 250 tisíc lidí. A my teď pro ně jako my nemáme kde vzít. Slováci došli, zachránili nás Ukrajinci částečně, nemáme pro ně byty, strukturu, takže se třeba z Prahy stane takový jako dřív nebo později, se stane takový jako příjemný, hezký skanzen. Jo, a tohle jako není úplně jako ideální stav. Takže chytrá města jako se snaží ty technologie, ale třeba jako využívání dat a podobně, využít k tomu, abychom se s těmi nástrahami budoucího vývoje vyrovnali, a spadá do toho strašně moc jako odvětví a agent počínaje úsporami energie, chytré budovy a tak dále, to už je dneska samozřejmě fakticky potřeba sdílenou mobilitu. Jo, prostě v Praze je dvakrát tolik aut než ve Vídni nebo v Kodani na obyvatele. Co s tím můžeme dělat? Jo? Tak to už jako, my už tam nemůžeme stavět jako další dopravní infrastrukturu. Řešení je asi třeba jako autonomní sdílená mobilita, které se asi ještě jako dožijeme docela jako brzo. No, tak to jsou chytrá města. Ale chytrá města je třeba i využívání technologií v nemocnicích a sociální péči. A to má potom nějaké ekonomické konsekvence i příčiny. Jo? Prostě zdravotnický personál je stále dražší a dražší. Potřeba té péče je stále větší a větší. A my se s tím musíme nějak vyrovnat jinak než prostě extenzivním nárůstem těch služeb. Takže zřejmě až budeš v 90 letech ležet v domě pro seniorů a budeme se scházet na balkoně, jako, tak nás budou hlídat senzory a obsluhovat roboti, protože sestřičky budou moc drahý. Ano. Pojďme do Mostu. Má Most nakročeno k tomu být chytrým městem? Ale já jsem teď taky státní úředník, jo, takže já se budu vyjadřovat opatrně k našim klientům, kteří od nás čerpají dotace, ale no spíš ne, spíš ho ohrožuje právě třeba ten demografický vývoj. Jo, že čím dál méně lidí? No, myslím, že Most je jedno z těch měst, malých a středních měst České republice, které spadají do toho problému, kterým se říká shrinking cities, smršťující se města, kde jedna, která ubývá obyvatel Mostu, to může na začátku vypadat, jako, že to je jako dobře, jo, že to je víc místa pro ty ostatní, ale pak to začne být problém, protože taky záleží, jako kdo ubývá a tak. A oni ubývají z nějakého důvodu, se přemysťují jinam. Jo. Tak to je jako jeden problém. A potom si myslím, že samozřejmě jako Mostu můžou pomoci nebo uškodit nějaká jako budoucí strategická rozhodnutí. Na druhou stranu, pokud třeba jsem dřív nebo později, nebo obávám se, že spíš později, teda jako dorazí vysokorychlostní tráť, tak se může stát, tak bude Most prostě satelitní město Prahy. Jo, už teď trochu je, vlastně díky covidu, kdy se jako rozmahla online práce a home office, tak se vlastně Most těsně dostal do toho jako perimetru dojíždění do Prahy. A díky tomu, nebo kvůli tomu tady i zdražili nemovitosti jako skokově. Ne na takové jako sumy, jako jsou v Praze. A Mostu určitě jako může pomoci ta jeho poloha na úpatí Krušných hor, které jsou čím dál tím hezčí, to jako potřeba říci, a uškodit mu, že se třeba prostě nějaké špatné řízení a třeba nějaký deficit stavební kultury, který tady můžeme indikovat. Pochval Most z architektonického hlediska, vznikla tady v poslední době nějaká hezká stavba nebo nějaké hezké místo? Tak Most to hodně pomáhá, že ta zeleň leco se zakryje. A ty zeleně tady dost, a to je dobře. A mě se hodně mě potěšil Park Střed. To je něco, to je lokalita, která by jako obstála třeba i v tom Dánsku. A potom třeba když půjdete s Vážnou ulicí směrem Greslu, myslím, že z ulice SNP, ze Stalingradské nahoru,
směrem k nemocnici a Reslu, tak tam je jedna asi možná nejlepší stavba, která v Mostě vznikla vůbec, a to je přístavba těch dvouletkových domů od architektky Jany Jemelkové, která by obstála i v tom, třeba v tom Dánsku. Jo, to je asi, co se týče jako stavební kultury, nejlepší výstup, který v Mostě je. Co se týká, teď se hodně mluví o rekonstrukci repre, o knihovně. Jak to vidíš ty? Hele, já tu mám hodně vyhraněný názor a nechci být zbabělý, ale vystále jako my to platíme. Jo. Takže jo. Jako ta 500 000 jde shodoklostí jako z toho programu, který my administrujeme. A my financujeme i jako hodně dobré projekty a ty třeba teď budou prezentovány v rámci České ceny za architekturu, stavby roku nebo nedávno Grand Prix od obce architektů, tak tam jsou projekty, které financujeme, a to jsou ty dobré projekty, které dostávají evropské peníze a současně jako jsou i kvalitní, a tím bych se s tím tématem vypořádal. Takhle se dozvíme, kdo prostě. Když už jsme v Mostě, je tady panelák na paneláku, je opravdu jenom špatný život v tom paneláku, vidíš tam nějaký pozitiva? Ne, vůbec ne. Jako panelové domy, a už jsem to zmínil, jako sami o sobě špatné nejsou. Konec konců oni byli jako vyvíjeny. Jo. A třeba v Belgii jsou byty v panelových domech, tak jako chvíli žil empiricky, jako zkoumal, tak jsou, nejsou jako nižší než ceny bytů jako v jiných domech. Protože jich je tam málo a je to prostě jako vždycky ojedinělá stavba, a těm panelovým domům u nás vlastně jako nejvíc škodí to, že jich je tolik a taky, že jsou vlastně jako v nějakých jako příliš velkých celcích, řekněme, sídlištích, ne úplně přesně. A, ale sami o sobě samozřejmě jako nejsou špatné a my teď máme, je to vidět v té bývalé NDR, jako spoustu možností, jak ty domy jako velmi dobře rekonstruovat, velmi protáhnout jejich životnost, která byla původně plánovaná jako na 50 až 100 let, tak já si myslím, že to ještě bude jako další. Jednak kolegové z fakulty architektury, profesor Kohout a docent Tichý, Michal Kohout a David Tichý, mají takový projekt sídliště a co dál, a kde vlastně ty poznatky jako všechny shrnují. Máme jako velké množství studií, jak panelové domy rekonstruovat. Máme několik málo příkladů, jak byly dobře zrekonstruovány, a z toho důvodu, který už jsem zmínil, jako významná, nebo většina těch panelových domů byla zrekonstruována, tak jako problematicky. Jo, záleží vždycky, kdo se toho chopil. A dobré je, že máme prostředky k tomu, jak ten technický stav panelových domů ještě jako více zlepšovat. A myslím si, že větší výzva než ty domy je ten veřejný prostor mezi nimi. Konec konců se jako ještě zabývám hlavně veřejným prostorem, a veřejný prostor je jako indikátor civilizace. Jo? Protože hotel Kempinski najdeš i v nějaký středoafrický kanibalský republice, ale nemůže z něj vylíst. Jo. Zatímco po těch městech, které pokládáme za takový jako benchmarking stavební kultury, jakože jsou hezká, to je třeba i Londýn, jo, nebo severská města, Kodaň a podobně, tam se člověk může pohybovat vlastně skoro bez peněz, ten veřejný prostor jako je stejně přívětivý k lidem starým, mladým, chudým, bohatým a tak dále. A ten veřejný prostor jako indikuje tu kvalitu života a tu úroveň stavební kultury. A to je třeba důvod, proč mě udělal radost ten park Střed. Ano. To jsem opravdu tam zaplesal. Tak, ale veřejný prostor to není jenom park. Ne, to není jenom park. Veřejný prostor bohužel jsou i takové ty proluky mezi těmi paneláky, které zůstávají jako zanedbané. Nebo zanedbané, ono nikoho ani nenapadne, že by jako je měl nějakým způsobem řešit. Jo. Ale veřejný prostor může taky destruovat jako zbytná dopravní infrastruktura, která je potom jako bariérou. My v tom veřejném prostoru třeba řešíme prostupnost veřejného prostoru.
pokud se můžeme v tom městě pohybovat jako volně, bez toho, abychom chodili nějaké podchody, nadchody, mosty a tak dále, tak, tak ho potom jako využíváme intenzivněji, protože po svých nemusíme využívat nějakou formu dopravy a podobně. Hmm. Jako velké téma. Mimochodem, taky se do něj jako promítá jako schopnost té veřejné správy ho budovat. Zase mám takové jakoby srovnávací obrázky a já tam ukazuju tam stanici, železniční stanici z přelomu 19. a 20. století v Krištofově údolí, což je jako úžasný dům spálených cihel a prostě je hezký. Ten dům je prostě na první pohled jako velmi dobře udělaný. Říkám, tak takhle se u nás stavilo pod jihem Habsburské dynastie, když jsme upěli. A potom tam máme jako srovnávací obrázek, který je tak z roku 2015 třeba. A to je stanice Praha Krč, která byla postavená jako teď a kterou architekt nikdy neviděl, ale zaplatili jsme to buď to z Evropských fondů nebo z veřejných rozpočtů a která má prostě jenom ten jako úplně jako technickou funkci. Yeah. A v architektuře, v urbanismu, při řešení veřejného prostoru, ale třeba jako v krajinné architektuře, je strašně důležité vytvářet něco, čemu říkáme jako emocionální nadhodnota, protože ta ovlivňuje to, jakým způsobem ten prostor využívá. A my prostě jako, když půjdeme na nádraží, které je ošklivé a budeme se tam cítit frustrovaně a budeme naštvaní, že musíme s tím vlakem, tak tam nebudeme chodit. Takových nádraží u nás spousta. Ale naopak, když to bude jako příjemná cesta, bude tam příjemné prostředí, tak pro nás ta cesta bude naopak příjemná a bude nás to motivovat použít třeba veřejnou dopravu. Ale proto nádraží nedávno, před 20 lety, postavené v Berlíně anebo před 10 lety dostavené nádraží ve Vídni, vypadá spíš jako letiště a velký shopping mall. Prostě aby to nebyla ta lokalita, kam jdeme jenom, když musíme. Ale nemusíme jezdit do Vídně nebo do Berlína. Třeba v Litomyšli udělali už jako nesčetněkrát citovaný profláklý krok, následování hodný, a to je, že autobusové nádraží malé v centru Litomyšle spojili se supermarketem Billa, který ještě jako není ta unifikovaná krabice, ale má jako specifickou architekturu. Tím pádem to autobusové nádraží je prostě součástí jednou z mnoha položek toho přirozeného centra a chodí na ně nejen lidi, kteří někam jedou autobusem, ale i ti, co jedou nakoupit. Srovnání to s nádražím v Liberci, jo. To je peklo. Takže ta kvalita veřejného prostoru je strašně spojená jako s emocemi. A ty emoce jsou nesmírně důležité pro to, jak se vlastně v tom prostředí chováme. A co v něm děláme, a jestli jedeme autem nebo vlakem, a jestli v tom prostředí jako budeme nakupovat, nebo z něj rychle utečeme, jestli se v něm bojíme, a tak dále. Ano. Já se tě, Petře, na závěr zeptám takovou osobní otázku. Ty, nevím, jak máš vyšperkovaný byt, ale chodíš taky do IKEA? Ale Kovářovic Kobila, Ševcovi dcera a architektův byt, jo, tak můj byt vyšperkovaný není, protože teď ještě řeším společné mění manželů. A každou investici do něj bych zaplatil dvakrát. Ale ne, já bydlím na Vinohradech, asi ve 130-metrovém bytě a ten je jako ty byty, které jsou jako starší, tak jejich zařízení musí respektovat to, že jsou tam nějaké jako parkety a špaletová okna a dřevěné dveře a podobně. A takže jsou někde dubové parkety, musím jako dál v tom dubu pokračovat a tak dále. A kombinuju tam Vitru a IKEA. Ale při tom zařizování bytu, aby tak jako můj byt důležitý není, ale je třeba jako panové byty mají někdy docela dobré dispozice. Často jako lepší dispozice než v těch nových developerských projektech. A tak určitě bych tam necpal nějaký jako historizující nábytek, což se často děje. Jo. A taky při tom zařizování bytu je dobré vlastně jako obalovat funkci. Co to znamená? To je, že když jsem občas někomu zařizoval ten interiér, tak jsem se ho primárně ptal, co tam děláš? A z toho potom jako vzniklo úplně jiné řešení, než si představoval, protože tak se ukáže,
že takové ty jako schematické přístupy k tomu, že ložnice musí vypadat tak, že tam je ta postel s těmi nočními stolky po boku, nebo prostě, že v obývacím pokoji musí být co největší sedačka. Říkám, kolik vás se tady jako lidí schází, jak často tady sedíte? A nepotřebuje spíš jako pracovnu? A není dobré mít, abyste každý z vás měl jako vlastní byt, malý pokoj a tam mohl pracovat, jo? A až ti bude 50, tak si běž slavit někam, tak si pronajme salonek a nemusíš si kvůli tomu stavět jako ohromný obývák. Jo? Může se taky stát, že v tom obýváku třeba lidé tráví jako nejméně času. Záleží na tom, jakou má kdo profesi, jaký má životní styl. Takže když zařizujeme byt, tak kromě toho, že musíme respektovat tu budovu, tak je vlastně jako dobré obalovat svůj životní styl těmi věcmi a ne to zařizovat schematicky. Takže já třeba byť ve velkém bytě budu mít jako velmi malou kuchyni. Ano. Tak začali jsme ve městě, skončili jsme v bytě, ať se nám dobře bydlí a žije, že je to tak. Já ti děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Dneska hostem v Ponte Reports Petr Štěpánek, urbanista.